Tradičně poslední sobotu v červnu má své pevné místo v kalendáři recesní akce Výšlap na Javorník v pyžamech, kterou poprvé v roce 2000 na zkoušku vymysleli členové SOS, tedy Společnosti opuštěných sympaťáků. Letos se na startu na vlakovém nádraží v Kopřivnici představili na 30 roztodivných nočních úborů. Další v celku netradiční pyžama a spací úbory dorazily na začátek tury ve Veřovicích. Takže v celkovém součtu se na vrchol Javorníku v horkém dni vydalo na 45 účastníků, což bylo oproti předchozím letům docela málo. Rekord, který pochází z jubilejního 10. výšlapu, je zapsán v knize Kuriozit a činí 157 lidí. Základní skupina, která tradici udržuje, dokáže každým rokem vymýšlet nové úbory, které jsou mnohdy ovlivněny pohádkovými bytostmi či jinak extravagantními a exotickými motivy. Valná většina účastníků ovšem obvykle sází na klasické noční úbory, které bývají po zásluze oceněny. Součástí každého ročníku je hodnocení odborné poroty, která nejhezčí kostýmy po zásluze odmění. Letos ji získala početná skupina nováčků. Nejvzdálenější účastník přijel z Ostravy, nejstaršímu účastníkovi bylo 58 let, nejmladšímu rok. Pokus o zdolání vrcholu Javorníku nikdo nevzdal. Mnozí šlapali za cílem i přes nepolevující vedro.